Policie, armáda a další příslušníci ozbrojených složek, včetně civilních střelců chránící naši bezpečnost, jsou vystaváni mnohdy extrémním situacím a hlavně prostředí, kde mohou být ohroženi na životě a odkázáni na své dovednosti, jeden na druhého, ale také na vybavení. Pamatujme, že i na vybavení je naše bezpečí závislé. Právě proto nesmíme při stavbě výstroje nic podcenit a vše by se mělo vybírat pečlivě a s rozvahou. Jde nám o jednotlivé komponenty, které dohromady tvoří celek nejvyšší důležitosti. Na trhu jsou tisíce druhů armádního vybavení a operátor je mnohdy v rozpacích, čemu může svůj život svěřit, a nebo naopak, jakému vybavení se raději ve službě vyhnout. Každý, kdo slouží v ozbrojených silách, ví, že sestavit pro jednotlivce vhodnou taktickou výstroj není jen tak a mnohdy jde o pokus omyl, který nás stojí nemalé finance. Jmenuji se Jakub a i já jsem několik let sloužil na bojové jednotce v armádě České republiky a vím, jak individuální záležitost stavba výstroje je. Vybavení se aktivně věnuji více než 15 let a abych operátorům ozbrojených sil ušetřil zklamání a nemalý peněžní obnos, rozhodl jsem se spojit příjemné s užitečným. V českém projektu Velké srovnání armádního vybavení, který do dnešních dní nemá obdoby a je pilotní sérií ušité přímo pro ozbrojené složky, se seznámíme s českými výrobci taktické výstroje. I když má každý z výrobců rozdílný rukopis výroby, spojuje je jediné. Vytváří pro nás právě ty prostředky, na kterých v nouzové situace leží naše bezpečí a náš život. Starají se o nás a milovníkům kamufláže poskytují potěšení ve formě taktikul vychytávek, ale hlavně, a to především, poskytují komfort tam, kde chybí, abychom dokončili svůj úkol a vrátili se živí a zdraví domů. Nekupujme drahé vybavení z Ameriky a už vůbec ne z čínských e-shopů. Nepodporujme cizí trh, skutečná kvalita čeká u nás doma. Pokud si nevíte rady s výběrem nosiče plátů, balistické ochrany, pletou se vám pojmy a rádi byste se konečně ve všem vyznali, těšte se. Vím, že preferujete bojový opasek, který vám nebude tančit na bocích a neskutečně vás vysírat. Vadí vám, že fasovaná osobní lékárnička chrání spíše finance státních zakázek a nikoli váš život. Vyberme tedy společně vhodný iFak i s doporučeným zdravotnickým vybavením. Čeká nás toho opravdu hodně, drazí kolegové. S tím vším se budeme postupně v sérii Velké srovnání armádního vybavení seznamovat. Nyní už nemusíte složitě vybírat nosič plátů v diskuzích na internetu, ani nosit dávno zastaralé fasované příšernosti, co jen poukazují na smutný fakt, jak státní logistika funguje. Pamatujte, že výstroj a ochrana je vždy individuální záležitost a proto vybírejte přesně to, co sedne vám. Z důvodu individuálních potřeb operátora projekt Velké srovnání armádního vybavení vznikl. Dát všem dostatek informací, proto aby byla volba vybavení, které vás má chránit snazší a dostupnější.